Milane, tak prohra 2-1 na Spartě, jak by si zápas hodnotil? Tak mezi nás strašně jsme neudrželi to vedení. První poločas jsme odehráli dobře. Dostali jsme se do vedení, ale pak druhý poločas už jsme neměli asi tolik sil, aby jsme se dostali, aby jsme byli zase nebezpeční jako v prvním poločase a nechali jsme se hodně zatlačit. A domácí měli plno střel, plno rohu, takže nás prostě zatlačili a my jsme to mohli potvrdit na 2-0, mohli jsme se dostat do většího vedení, ale se nestalo. No. Při tom tvém gólu už jsem si říkal, že ve vápně nikoho nemáš, ale ty jsi to udělal fantasticky, věděl jsi hned, co chceš udělat? Tak viděl jsem, že tam někdo nějak nabíhal, ale byl i s hráčem z party, takže bych mu to asi těžko dával, tak jsem prostě zkusil takhle udělat a vyšlo to. No. Pak ještě to břevno a měli jste poměrně dost šancí. To břevno mrzí, no, ale je pravda, že jsme tam měli dost šancí, že jsme mohli dát na těch 2-0 jak první poločas, tak v druhém poločasu už toho bylo míň, ale třeba nějaký, já nevím, předtím než vyrovnali domácí, tak jsme šli sami na bránu, což bylo škoda, že jsme nedali. No. Už po několikátý za sebou jste dostali gol v poslední minutě, to asi mrzí dvojnásob. No tak to už ani já nevím, to už jsme na palici, jako když ze čtyř zápasů třikrát dostane do 90. a vždycky vás to stojí nějaký body, takže nerozumím tomu. Za týden doma hrajeme s Jihlavou, to bylo asi klíčové utkání. Tak klíčový bude, no, tak musíme se na to připravit a vyhrát. No. Ještě poslední otázka na fanoušky, jak se zužili jejich podporu? Tak fanoušky fantastický, skvěle nás podporovali, fanděli celý zápas. Ale mě kvůli ním mrzí, že jsme prostě tady nic neuhráli, protože si to zasloužili. Fakt mě to mrzí. Tak zašli jsme výborně, dali jsme gól a ten první poločas jsme, myslím si, odehráli velmi dobře. Měli jsme tam plno dalších šancí, bohužel jsme je neproměnili. A druhý poločas jsme si říkali, že zkusíme hrát stejně. A dá se říct, že do té 60. tak minuty, kdy jsme měli další 100% šanci na 2-0, tak jsme tak hráli, ale pak postupem času už prostě Sparta je kombinačně silná. Tam nás začali přečíslovat, že tam vyjížděli stopéři a ty záložníci, útočníci tam odskakovali dobře a už jsme s tím měli problémy, ale drželi jsme. No. Dá se říct, že jsme Spartu do žádných 100% šancí nepouštěli, ale bohužel jsme to nedokázali udržet.